Ten alien. Co? Ten skin toho mimozemšťana. No, jsem se nepodíval. No, biget s hlavou mimozemskou. A to se bude dobře trefovat. No právě to bude klamat tím hitboxem. Mm-hmm. Já myslím, že to má hitbox, ne? Celý. Ne, ne. Celá to nemá hitbox. To má stejný hitbox jako normální ta. Aha. Na hlavando. To je setge. Už jsou tady na baraku? Já nemám teplo. A mám to strašně na hlas. Dostal jsem granatuš. A dostávám z toho lesa. Kde? Jo, vidím. Dostal. Ještě jeden hit. Meč. To nejde se trefit do něho. Mám, nice. Dal heavy, poslední nahoře. To není heavy. To není medium, heavy? To je medium. Aha. Revival toho s tím mečem. On už se revivali všichni tři. Aha, oni to jdou dones do Ačka. Bude se fightit o jeden. Můžu na Bčko. Ne, do Ačko. Do Ačko určitě. Ten s tím mečem, kámo, jak tam skočil a zabil oba dva. To je hez. Intain. Tak začnu hrát light, ale meč asi. To strašně blbě hraje. No já vím, já jsem s tím párkrát hrál a tu nedával jsem nic. Padl ten mečař je tady někde nahoře? Mečiar. Jdu za mnou. Jdu za mama. Wait. Je u mě. Dostal jsem. On odnesl toho svýho. Vem ho. Ve mně. Kde ho sebral? Za nama, na tý. Musíme jít tam na ten cash out. Musíme, no. Pojďme pryč. Ne, to jsme skočili špatně do té vody. Kejvej, no. Ber to. Beru jede to. Jede za tebou jeden. Logicky ten machine tam skočí a dá mi jedničku. Mečar? Já jsem spadl, on to zhodil. Mečar, fakt. Mě dělá problém jenom ten s tím mečem, Borec, který má 8-0. On má už 8-0. Další tým vypleskal. Jako, 9-0. To je on, no. Už jde pro tebe, 10-0 bude mít. Vlava. Nice. Bitch. Let's go. Super, tak teď jsme targety primární. No teď doslova půjdou po nás a už nepůjdou na ten na cash out. Dobře. Prostě na tom do píče. My oba dva jedem. Můžeme jdem, vzít a jdem Bčko rovnou. No, vezmu, a nebo, vezmu, nebo nám to donesou Cčko možná. Myslím, že donesou Cčko možná. No, abych tam byl, ne, byl to tam zase. What the fuck, oni to prostě nesou k tomu Mayhemu, zase ti oranžový. Jo, dá, po ziplinu, ne. Jo, to bude lepší. Oni spolehají na to, že prostě tam to budou být všichni a budou jo, tam mít, no. Jo, no, už to zase to. Spolehají, no, to je dobrý taktika. Já tady dám jumpet? Má jeden. Se skočil dolů. Spadl jsem tam. Mrtvý? Poslední, okay. Mečar. To je? Aha, Gučko tu je. Mečar je poslední. Jde za vama. Resuje. Já ho, no, nevidím ho. No je to stealnem. Dobré, tak nechoďte pryč, David, nechoď pryč. No, dobré. Resuji někoho. Já se revaju, no. Už jsem dal ten. Ty si retard. Už to je vzadu. Má málo. Je dole. Byl dole Mečar. Někde. Ne, on zaběhl za ten barak zaběhl. Vyskočte s tama. Vyskoč. Dali tam další ten cash out. Pojď nahoru, přes jumpet. No, přes ziplinu. Vylezu tady normálně. Fialový už potom jdou, fialový jdou potom. Bacha na zada, ať nám to jo, nedojde jo. Teda. Mečar? Jo, tady se dával neviditelný typek. Dan... Uteč, schovej se. Nemůžu, to je... Tak drž to. Oni se tam fajtí dva. Co tu dělá? On prostě jde. A dobrý. Nice. Dobré, máme to. Hej, on místo toho aby šel pomoct svému týmu, když dobré. To bude, on jde prostě po mně. Ty máš 9 kilo? Můžete nějaké killy, prosím? Ne, já jsem ještě nikoho nahitnul ani. Mám nahitováno 2000 damage. No, já nemůžu za to, že neumírají prostě. Dobré, jak se k tomu mám dostat? Já už jsem to měl. Mám. Kámo. Ne, já jsem chcípl, on mě prostě nabral, ten heavy. Jo, oranžový. Ne, má málo, je ten jeden. What, kde je? Ten jeden oranžový zaběhl úplně dopryč. Má poslední, Dane. Umřel jsem na skurva Emeralda zase. Ne, ten s tím. Oni to ještě neví.
Nebo teď to neumí spočítat, ale... Jdeme Cčko hned. Jo. Doslova musí hrát jako. Máme? Ne, ještě tady u mě. Poslední. Máme. Tady je tureta. Mám to, ber to. Asi jo. Tady musíme defovat o všechny lidi. Ale musíme přežít jakoby, úplně. Dobrý. Ještě. Další. Mečar. Nice. On to bere. Dobré. Jak to tam začal teabagovat? Já jsem začal teabagovat u toho. před tím oranžovým jedním. Mečar. Jenom za první a druhé místo dostaneme plusové body. To je prostě insane, že musíš dostat do finále, abys vůbec někam postoupil. Jo. Ale když budeme první, tak jsme podle mě v platině už. Já beru určitě místo Gučka Gazmino. No to asi nechávám stejně. Fuck it. Vevnitř? Dal tam turetu? To všichni flashnutí. Hituju tu turetu. Nahitovaný, jeden na půlku. Jeden light má úplně málo. Venku. Mám toho s tím granátem tam. Mám dalšího? O, já jsem se na něm stakl, jak byl neviditelný. On je hned vlevo u mojí mrtvoly. Máš ho? Běhl dovnitř za vama. Jo. Já jsem vyjel z podložky. On máme. Jak stojí a je neviditelný, tak ho nejde vůbec vidět. Ne, to ne, no. No máme je, ale dobré. Ty píčo, asi z podložky až prostě. jak jsem se otáčel jumpet, tou myškou, tak... Jumpet, please, něco, ne, dobré. No, dejte k tomu ty. Jo, gas minu. Hop. Nice. Hodím k tomu ještě ty. Tak ne, kde jsi skočil? Pod tím, já jsem se schoval. Okay. Jsou na nás, jsou jako nahoře? Ne, na střeše jsou. Aha, tak to jdu dovnitř. U mě, na moji, heavy. Jo, nahitoval jsem ho hodně. Nahoře je furt, jo? Jo. Yes. Vidím je nahoře. Růžový tady jsou. No, však to jsou oni. Aha, to je. Nahoře, tady. Mám dalšího? Mám, to je ten light, co jsem nahitoval. True heal, ne? Nice, dík. No. Jsem detect. Tady fialový. Mrtvý. Dole. Dobrý, dal jsem na schody gas, nemůžu jít nahoru. Fialový tu jsou, jo, bacha. Venku. Mám jednoho, fialovýho. Jsem sám Martin, jo, bacha. Jeden fialový je dead. Slyším u mě David někoho. Mrtvý? Bere to možná. Už ničí ty gasminy. Ničí gasminy. Okay. Já tam házím další. Nice. Na střeše tady. Utíká s ním. Mrtvý? Jeden? Nice. A team vibe, okay. No nezapomeňte na ty růžové. What the fuck? Jo, ti růžový... To nehiluje. Ty jsi měl plno nebo co? Jo, měl. Ti růžový odešli, ne? Oni dostali vibe a šli pryč. Já už jedu. Jo, same. Jak můžou vyhrávat lidi, kteří mají 20 tisíc bodů, 18 tisíc bodů a 19 tisíc bodů? Protože 7, 4, 1 kill, nechápu. Protože po nich jedu nešel teď. Nešel, no. Mají tam full flash. Jeden fialový je furt dead. Mhm. O, tady vedle mě, a! Dostal jsem extrémně hodně, potřebuji David help asi. No, heal. Je. Mám jednoho. Dal jsem dead. No, já ta... Kámo! On to může prostě střílet pod sebe a mu se nic neděje. A teď tomu zvýšili damage, jako jak to může střílet pod sebe? Jo, hituje strašně moc do, nebo nehituje strašně moc do sebe, ale to prostě, to má tak rychle ti to ubírá ten splash damage, že ti prostě nic nehituješ, to by musel přesně do sebe, pod sebe úplně. Jeden dole. Jeden dostal hodně hitu, já potřebuji ziplinu David na druhou stranu, já z dálky nemůžu. Dostává, mám jednoho. Nice, dík. Já umřu. Umřeš. Jdeme po nich. To stealneš. Nice. Jo. Fuck you, bitch. Někdo bere. Já už jsem ho zabil. Stíháme? Nazdar. Jo. Dobré, no. Ale beru jinak zbraně. Ale aspoň ty granátomety se dají obehrat, no. Když jsem tě healoval, tak on neměl šanci tě zabít. Mhm. No to ne, no ten granátomet teď ano. To máš, to je true.
Kdo to je? Když máme kamo skoro 90 litrů, oni mají 60. Jako, jo. My neříkej, že nemůžeme vyhrat proti ním. To byl ten poslední cash out, no. Jo, ale jakože máme jako týmově úplně jiné body prostě. A kamo, 18, 19, 20, to no shot. Umíš... Když někdo se zeptá, jaké jsou čísla mezi 17 a 22, ne 21. Jakoby na jejich místě, 18, tak, 19, tak, 20. Tak jsem pizděl proti takovým frajerům, jako jsme my. A jako ten Valo ještě dál by nám to mohlo dávat. Však jednoho to vždycky, jeden to máš tým vždycky blíž. Nahoře jsou v patře, poměle ze kočka. Bez okna. Pode mnou jsou, pod mojí střechou. Se to laguje. A skáze přišli. Okay. Co je? Lagy? Já taky mám lagy. Oni mají lag switch. Tady, pode mnou, Dane. Jo, já už jsem hitu. Ne, ta kočka mi to dala do okna. Za tebou běží. U mě. Jeden dead. Dva jsou poslední. Au. Light a heavy. Pojď sem. Ne. Zabij ho. Nice, poslední heavy. On revivenul asi toho jednoho. Jo, revivenul určitě. Pak oni se revivili. Tak uteč, nech je to dát. Možná umřít. Možná umřít. Musí co nejvíc zabít jich. Aha, to je zase ten. Jak to, že se revivenul zase? On ho vzal ten medium hned. Ten typeček si koupil, ten Gronk, ty kokos. On si tam dal štít, aby ho nikdy nezabil. Oni jsou úplně klules. Kam jdou? Dobré, tak tohle se musíme zabít, to bylo jenom unlucky. No bylo, protože Martin byl v okně. Kočka šla plná F11, chápeš, jo? Když jsme začali fajti, tak to si byl prostě pryč, no. Aha, oni to jdou. Na Ačku, jo. Mám jednoho. Tak to zhodil, počkej, on já tam vyskočím. On spadl dolů ten jeden. Dva spadli dolů. Tam heavy už jenom. Heavy je mrtvý. Ničím jim. Tak já to brát? Běž vzít, dávám no, tady. Krim je. Pozor, no. Běž, dupr. Kámo. Ničím to. Ber to. Samozřejmě, jako room temperature IQ play, teď jste zandali. Tam je dole, jsem ho viděl, jak zaběhl tam. Tady, heavy dole? Pozor, nespadně má to dolů. Má málo. Oni to chcou zhodit dolů. To no. U mě? Nice, máme heavy, jo. Dole pod tebou je jeden, oranžovej. U mě light. Mrtvý? Dobrý, dostal ty. Heal. U mě. Já umřu. Protože mi to laglo. A nikoho, prosím tě. Já jsem je tak outplaynul. Moje flashbang insane, typeček jsem musel krčit v křovi. A to nebyl. To nebyl můj flash. Vidíš ten dekal. A ono to byla kauza, ty kohoci se dohadovali, kdo tam hodil ten flash, ty kokos. Kde? Aha. A za mnou. A ty vole, ten light mě skočil na hlavu. Dobrý, jdu na ten. Na jumpet. Mám minus nic, má nula úplně. Aim. Nazdar. Kamo. Heavy za mnou. Jumpscare. Pozor. Další je. Dobré. Insane. Dýpeček jako... nevěděl, co se stalo. Insane. Já vezmu. Okay. Já vezmu takhle. Jdu pro ten vault už. Tohle musíš dát videa. Jestli to bude cutnutý footage. Bacha. Tady u mě dan light. U mě light. Já tě healuju, neboj. Tak to už pryč, ty kokoj. Krýmě. No, kryl tě. Nekryl, když tam byl vedle mě light a dával mi těma nožíkama. Já ho nevidím. Já to nice. Máme. Já ho vezmu. Máš tu kartu v sobě. 12 sekund, oni zmenšili respawny time. Tak kdy to vidíš? Vlevo, máš tu ikonku, se respawnili. Tady dole. Už jdou dolů. Jo, už tam skákal. Už jo, tady je. Light. Dík za flash, nevidím nic. Nepo, ale já jsem flashl AI. Jsou vevnitř. Jo, v pohodě. Jsou mini a všechno. Ne, zase tady neviditelný. Svině. Nice. Oh, mamo. Pojď. Mamo, heavy, poslední. Máme. Nice. GG. Že bychom konečně vyhrali nějakých anket. Poprvé. Padá, všechno padá. A jenom za 800, ale chápeš to? Jo, není to prostě za 1500 tady ta vyhrá, no ne. Crazy. That's crazy.
To se vždycky dál napíše. Ale jsem platina. Jo? Měli bysme mít. Může aspoň do nás videa. Necítím sice prsty, jak mám zmrzlé, ale platina. Uuuuj. A další hru zpátky do lobby. Jako, teď stačí jedno prohrad, no? Platinum 4, oh no. Cokoliv minus a... Jdeme v Artura? Jo, stačí. What? Jsme v platině, to stačí.